Zdravím vás, Maldru, dalšího pokračování Assassin's Creed Mirage. V dnešním díle nás čeká Al-Rabizu, který se nachází momentálně pravděpodobně v domě moudrosti, kam teďka máme namířeno, aby jsme o něm zjistili nějaké podrobnější info a po případě, pokud se prokáže, The symposium should be here. Baghdad's brightest, sharing their wisdom. Pokud se prokáže, že je to opravdu on, tak s ním skoncovat. Nesmí tady používat svý zbraně. Tak sympozium 90 metrů. A 40 metrů tady máme nějakou kulturní, jak to říct, památku, ale je symbol. Už pulzuje i ta bedna, i ten symbol, takže... Tady ho máme, kodex aktualizován. A my se máme zúčastnit sympózia. Což znamená... asi pokecat tady s frajerem. Pardon me. I am looking for the great scholar's lecture. Fazil Fahim's lecture about the antediluvian antecedents of humanity will begin soon. In the meantime, please enjoy our ample stock of exquisite delicacies and tasty refreshments. Rozkoumej a najdi příležitosti. No, uvidíme, si nám nesestřelí Enkida. Zatím je to v cajku. Ale. Bedinka. Tady jsou taky nějaký dvě. Tady jedna příležitost a to je tak všecko. Tak bych řekl, že tady toho bude víc. Tak, dali jsme orlý pohled. Jo, pak jsou tady nějaký odposlechy a tedy. Tady je taky něco. No, prostě co je oranžový teďka, tak tam půjdem. Již? Where is Arib al-Ma'muniyya? Where is Arib? I hope to catch a whiff of her magnificent aura. So rare to see her outside of the round city. The beloved is in the garden, ruminating upon the perfection of nature. Oh, to be a flower held in her discerning hands, inspiring such languid verse. She must be relieved to be free of her wealthy patrons for a change. Oh, perhaps she leads an exciting secret double life, slipping out of the palaces to find inspiration in common life. I doubt it. Bohatí sponzoři, jo, ale. Každopádně ona odpočívá na východním vnějším náboří. Což... nevím, kde by mohlo být. Asi někde tady? Nebo na druhé straně. Záleží, kde tady mají sever, že jo? Takže řekněme, že tady opravdu, ano. Sever, jih, východ, západ a pokud je to stočený jakoby takhle ten sever. Tak zkusíme běžet tady a doprava, uvidíme, jestli se trefíme nebo ne. Potřebuji to přelíst kolem dokola, protože... proč nemůžu ale sprintovat? Abych chtěl docela jako sprintit, že jo? Looks clear. I can use my weapons again if needed. Tady už je boj povolen, ale. Go, Enkidu. No pochybuju, že je to vyloženě až tady. Že bych tu slavnou básnířku mohl to jako najít.
I better not use my weapons here. No někde ji budu muset najít, frajerku, no. Be my eyes, Enkidu. Kdyby řekl, že bude tady někde ten východ, ne. No nic, pokecáme teda ještě s jinejma. What is he? Hunain, you should not be back so soon. I know. I'm still nervous, but I couldn't stay away from my books. I guess we must always do our duty. Wadan. A kdo pak to tu není? Hey, I told you I'd see you around. Indeed. And what brings you back? I want to show you something. Nejal našla něco zajímavého. Tak povídej. Cože, ona je tady? Zajímavý. Tamhle ji vidím. House of Wisdom boars collect the wildest trinkets and gadgets. I have been here before, Nihal. This is Ahmed ibn Musa's office. Have you been sneaking in there? Neobvyklé obrazce, no tak se na ně podíváme, no. It gives me a tingle down my spine. Like I'm nearing a cosmic secret. You read too much about magicians and lost cities buried beneath the dunes. You don't read enough. Perhaps there are other worlds, other people out among the stars. Nonsense. Co pak tady máme dále? Ahmed and his brothers are capable of designing some fantastic devices. Not all of his ideas are that practical, I'm afraid. Don't be so smug. The world is full of wonders. Tenhle nic? Tak, tenhle asi nic. Co ještě? Děvče. A, tady máme něco. Does this remind you of your nightmares? No. More like something from the Bimaristan. Or a training chart of the hidden ones. Ah, yes. The swift ways to kill silently. Death in seconds. Jo, já musím chodit postupně. OK. This. I have seen this one before. Is this what you wanted to show me? Yes. It reminded me of that object we found at the palace. What is it? A drawing from an ancient book. There is something you are not telling me. You do not want to know what happens behind closed doors. Why? Because you do not know either? Because, as Derwish says, sometimes it is better not to know the truth behind the things we must do. The truth, Basim, is that everything is here in front of you. But you refuse to look at it. This is about you. It has always been about you, ever since that night. I took an oath, Nihal, to leave my old life behind and walk this path of shadows. And maybe someday you will find the light. But until then, I will walk behind you every step of the way to remind you not to forget who you are.
Is that a threat? I do not know. No a básnířka je teda... I need your eyes, my friend. Tady jo. Tak já jsem běžel asi sem, no. A jsem si popletl strany. Ale no tak, orle, neštvi. Tady ji máme. Frajerku. There is that poet Abid loves, whose work keeps turning up in unexpected places. Spirit of the sands, pilot of desert ships. From distant lands bring to our ears, from your wind-touched lips. The Mirage který uchvátí, není to tady psaný? Není, ale je to óda na Al-Bahamuta. Yes? Symmetry of sky and sea, but only in thine eye do these two planes meet. You have read my work. And who might you be? A lover of poetry, nothing more. And of order. Or should I say, chaos. I know only one living poet who loves chaos that much. Ali ibn Muhammad. Are you a fan of his pedestrian work? The rivalry between you two is legendary. It enhances the craft. I cannot choose. You are most diplomatic. But I would rather seek inspiration among these lovely blooms. Good day. Velké sympozium v misice do davu v přízemí budovy. What see you, my friend? Korel nic nevidí, takže budu používat svůj zrak. Mně přijde mnohem přesnější. Menší zpoždění, to se mi nelíbí. Pardon me. The lecture will begin soon. Please, amuse yourself with the other guests until the gong summons you. Dobře, budeme mluvit s ostatními. That astronomer might be one of them, though I doubt it. Sayyidi, I am honored to make your acquaintance. Good to see more young people enjoying the House of Wisdom. Do you think the great scholar will give a good lecture? Do not waste time listening to his nonsense. I have written many more edifying and practical books instead. On which topics? I have written extensively about sundials, astrolabes, stars and planets, and the circumference of the Earth. Fascinating, Sayyidi. I shall read more of your work soon. Wada'an. Sounds like the lecture is about to begin. I should return to the Kahraman. Dobře, gong zazněl. To je signál. Pardon me. Is Fazil Fahim's lecture ready to begin? Indeed it is. Head inside if you please. Welcome, one and all, to the House of Wisdom, center of learning in Baghdad, indeed, of the entire world. I am Fazil Fahim al-Kimsa, first scholar of the House of Wisdom, wisest of the wise. Today, I will shock you with what may sound like outrageous blasphemies. Do not fear, good people. Though I am old, my mind remains sharp as steel. Today, I speak of mysteries, of creatures from the antediluvian age. Do not the ancient prophets tell us about giants from before the flood,
who forsook Allah and worshipped false idols? Is it not possible these giants built marvels, works of wondrous power, now lost to us? Zahra and Hassan are both dead, slain by an assassin's blade. They're dead. Saidi, I urge you to hide until it's safe. Apologies, people, but our lecture has concluded. Please, feel free to explore the House of Wisdom's many fine chambers. No tak. Chlapec se nám vzdálil, tudíž. You call yourself the great scholar, Fazil. You who burn books and hope the smoke will hide your crimes. How many did you sacrifice in your search for knowledge? How many did you use, damage, and discard in the name of discovery? Now you hide within the House of Wisdom. The house you led astray. But I will find you. And I will exact justice for every soul you savaged for your great work. Za vraždy Fazilu velkého učence, vůdce řádu v Abásii, se jmenuje Al-Rabizu, což je staré mezopotámské slovo znamenající démon. Shodou okolností je to Fazil al-Kemsa, velký učenec z domu moudrosti. Kromě toho, že nezákonně získává vzácné knihy, aby mohl provádět bezbožné pokusy na lidech, je živoucím příkladem zvrácenosti vědění. Velké sympózium ho odhalilo. Nastal čas udeřit. Pátrej po informacích, které ti pomohou odhalit místo, kde se Al-Rabizu nachází. It is true. Fazil leads the order in Abbasiyah. I need to hunt him down. I need to hunt him down. OK, takže jdeme ven. Vidím tady nějaký otazníky, což znamená příležitosti. Show me the path ahead. Tady je jedna. Neříkej, že tady toho není víc. Tamhle vidím taky jednu vpravo, tak proč mi sakra Orel ukazuje jen tohle? Orel je absolutně neschopnej. Já ho potřebuji trošku potunit, pak to bude lepší. The old fraud Fazil went into hiding. How exciting. What do you think frightened the great scholar? The old fool must have imagined one of his antediluvian creatures. He's an absolute disgrace. But where did he run off to? There's rumors of hidden passages beneath the House of Wisdom. Maybe he hid down there. I have heard the rooftop gardener mention these places, yes. What a colorful detail to include in my verse. The scholar by secret tunnels fled, chased by delusions of deities who want him dead. Takže. Tady máme klíč. A to je tak asi všecko zatím. Ač musím zaběhnout. Kde to bylo? Semka? Pardon me, but I heard a rumor about a hidden basement beneath the House of Wisdom. A secret basement? You must be joking. No, not at all. Surely, such a large building must have basements and cellars to store books and inks. I'm aware of no such location on these premises. Perhaps a little token of my appreciation will jog your memory. Most generous. Murders, mayhem, and bonfires. It's time for me to depart the House of Wisdom. Father has a fine carpet shop in Samara. He always wanted me to take up the family trade. A wise choice. Now, about any hidden cellars? Oh, yes, of course, forgive me. Now that you mention it, there is a basement hatch in the northwest courtyard. Thank you. No vida. Objeveno vodítko. I need your help, my friend. Severozápadně jsou někde padací dveře.
A ještě musíme prozkoumat jináčí stopy. Gatekeeper, let me pass. Those who came before are... What are you talking about? Those who came before are... Let me get back to you. Takže musíme najít nějaké to heslo. Vyslechni rozrušeného knihovníka. Kde zbyl? 24 metrů. Jo, tamhle nahoře je. OK. Schody. Looks clear. I can use my weapons again if needed. What do you mean you lost the great scholar's masterwork? I'm sorry. I was distracted by the presence of the famous poet Harib. Forget the poet! We better find Fazil's book, or we're both dead. Sounds like part of a passphrase. Pracovníci knihovny hledají jednu z Fazilových knih. Skvělé. Takže, vchod vyhrazený pro zaměstnance. Sranda začíná. Dobře, no, teď si mě všiml. Což nevadí. Hey, what? Tak, skvělé. Co pak to tady máme? Pocta na počest svých čestných úspěchů, bla bla bla. To nebude vončo. Etiketa v knihovně. Buďte sticha, vracejte knížky a teda. Že tady chodí nějaká frajerka, civilistka, to se mně vůbec, ale vůbec nelíbí. Hold on! Bleed! There you are! Já jsem chtěl zahvízdat, no, ale zase jsem nechtěl před tou frajerkou. OK. Tak je to v cajku. That book looks out of place wedged behind a desk like that. Příběh velkého učence. A great scholar and his magnificent reforms of the House of Wisdom by Fazil Fahim. Not sure if this is the correct volume. To asi nebude úplně vončo. Támhle se něco válí dole. Jestli to vidíte. Támhle je taky něco. No point getting over. We'll stay awake. Wait, just a... How much longer can you hide? Krásný. Hey! Hey, what's going on? We got you. What? Won't run so well once I pluck those eyes out. Go to sleep or anything. Never know. A ten je úplně dutej, ale... What? Trouble about. Feel it. Blbý je, že tenhle se jen tak asi nevzdálí ze svého postu, což se mně vůbec nelíbí. Oh! Hey!
Looks like somebody left a book in the stairwell. Fazilo, dílo mi i přes své nedostatky dodalo odvahu, jdeme se na schodech na chodbě, budu čekat si s jedním z tvých oblíbených literárních děl. Támhle dole to vypadá, že je nejspíš. Hey, wait! Pokyny správce knižního fondu. Po přečtení vzkazuješ spalte, jo. Zejména název jeho astronomického díla slouží jako heslo. Oh. I better not use my weapons here. The Folly of Poetry by Fazil Fahim. Does not sound too romantic, to be honest. Šílenství poezie, jo. What was that? Hey, you hold on. Tak, pěkně jednoho po druhým. Hey, what was that? Hold on. Přesně, pojď se mrknout, co se to tady sakra děje. What? Huk. This letter mentions a private reading balcony. Might be where the reader has taken the book. Mnohokrát děkuji, pane kolego, moc vám děkuji za umožnění přístupu na soukromou severozápadní čtecí terasu, považuji za ideální pro diskrétní astronomická pozorování. Krása. Tady můžu odblokovat dveře, to se nám hodí. Pak máme tady žlutýho. Jo, to nic. Každopádně, já potřebuji pokračovat tady. Hop. Budeš náhodou ty ta teráska? Zdá se, že nebudeš. Tady je ten klíčník, ale... Lala, něco tady bylo oranžového. Že by jsme to přece našli. To víš, že jo. An impressive volume. Written by Fazil Fahim. Could be his masterwork. Its title is Those who came before are those who shall return. Ti, kteří se vrátí. Takže heslo máme, takže bychom mohli zajít za tím frajerem a říct mu heslo. To je jedno řešení. Potom máme druhé řešení, že vylezeme hore. Pokud nás to teda nějakým způsobem pustí, že jo. A musíme zehnat ten klíč.
Teda frajerů je tady docela dost. Right. Back. Hey, what's going on? How the mighty have fallen. And now you're... Takže 1, 2, 3, 4, 5 a jedem. Když tady tu řetězovku máme, tak ji budeme využívat, že jo? Právě. A právě, že tím, že teďka budu kuchat tyhle ty, se mi to bude postupně nabíjet zase. Takže pohodička. Merciful God, allow me to live. Keep to the roof, I say. Tak se předveď. And those screams from the basement. This key could be useful. Tak a klíč máme. V tom případě my potřebujeme na severozápadní křídlo. Jo, pokud máme to heslo, tak můžeme zajít za frarem tamhle dole, říct mu heslo, ale já vám ještě ukážu, kde se nachází přesně to sklepení a zajdeme si tam. Já teda doufám, že jsou na té správné straně, ano, severozápadní. A myslím si, že by to měl být někde tady, jak je ten altánek, ale... Tady tenhle s těma modrejma. Takže boj je povolen. You there, hold on. I'll silence you. To se trošku nepovedlo. Se stealthu týče, ale OK, nevadí. Typci mě viděli, ale nevadí. Vůbec nevadí. On to teď bude prozkoumat a ve výsledku je to fuk. Tak. Hey you! Who's... Grant me strength! You! Tady vede nějaká cesta hore, což podle mě bude ta cesta, kterou bychom sem přišli. Ta cesta, kterou bychom sem přišli, kdybychom znali to heslo. Výhružný dopis Al-Arabisu. Pak tady máme dále nějaký dobrůdky. Jo, a tady jsou ty dveře. Tam jde vidět to kolo a před něma stál frajer, že jo.
Řád velkého učence. Právě tady můžeme najít nějaké další důkazy. Možná teda. Looks clear. I can use my weapons. Když dáme průzkum, tak máme víceméně všech 5 stopů. Už heslo zní, ti, kteří tu byli dříve, jsou ti, kteří se vrátí. Pak je tam, že jo, ty padací dveře. Už ho jen potřebujeme najít, takže jdeme. A počkat. Kde? Hop. Tak a 2 jsou dole. There's no hiding from me. He means the rats will know your eyeballs, Smith. Tak, pojď se mrknout, to je ono. Už máme nabitý 2 proužky. Vidíme, jestli se otočí nebo ne. Now you play. Takže, co já teď konc? There is a deep wrongness here. A reek of rot and iron. Those robes might help me get closer to Fazil. Je nutné změnit. Žádný podaný nesmí stoupit, pokud nemá na sobě ornát. Tento oděv naleznete v místnosti přiléhající k celám k zotavení. Jo, sem se nedostanu, ale... Tady vedle máme dvířka. What have they done to these people? Poor guy will not need this anymore. This should help me blend in. Používání převleků. Převlek vám pomůže pomoci vyhnout se odhalení na určitých místech, pokud zůstanete nepovšimnutí. V případě odhalení z místa staňte se anonymním. Take me back there. I don't belong here. Next subject! In here, now! There are horrors here, but the most terrifying thing is that I have seen it all before. Somehow. Who dares meddle with my great work, killing my allies and spoiling my lecture? It's an outrage. It looks like the handiwork of a trained assassin. Must be some faction in the Round City, or one of those jealous broods in Sharqiyya. These killings were too subtle for mercenaries. No matter. Once I understand how the mechanism works, I will prove myself to Al-Bahamud. Can barely keep my eyes. In here, Lackwit. You are new, aren't you? I don't recognize you. They promised you gold when you volunteered, yes? No matter. What you are about to behold surpasses all worldly riches. Don't be afraid. Are you afraid?
This is my great work. I call it Arua. It will take you on a journey to another realm. Why did the first ones leave this world behind, filled with fools, I wonder, and make so few of me? We called this the House of Wisdom, but its foundations are unsound. For beneath the House of Wisdom lies the Dungeon of Ignorance, and upon such dark secrets we build our philosophies. Science is the noblest purpose. Knowledge is the greatest power. No. No? Then what? Justice. Máme ho. This may be the place. It may be here where lies absolute knowledge. It is not how I remember it. Behind the doors, it looked brighter. But in the end, all we see is darkness. I need to get out of here. Get back to the bed. Al-Arabisu, případ uzavřen, velké dílo. Škoda, že nás teda nevzal do toho jiného světa. By mohlo být docela cool. Každopádně máme 3 dovednostní body. A kam my je dáme? Útok ze vzduchu. Je časové zpomalení při míření vrhacími noži ve vzduchu. To není nic extra, ale aspoň se nějakým způsobem dostaneme k té zrychlené koncentraci a přeskočení, což je dobrá věc. Takže. Momentálně máme i odejít z domu. A jelikož už nepotřebuju kostým, aspoň myslím, tak si můžu nahodit svý zbraně. Všecko je jako dřív. Tak. Jo, tak tadma bychom se asi dostali. No question about it. Fazil was neck deep in the order. Tady bychom se dostali. Smrtí kalifa jsme přišli o vzácného pěšáka. Tak. Si to můžete počíst, já jdu dál. Tady už jsou jen nějaký dobrůdky, který můžu pobrat. Víc extra. The scholar's notes. He believes in these ancient beings, the masters of memory. Dobře, můžeme jít odtud.
Dobře odvedená práce, připoj se k pobočce Abysaya. Výborně. Tohle máme hotový. Každopádně k pobočce se přidáme zase příště. Pro dnešní díl je to všecko. Tímto se s vámi loučíme u dalšího pokračování Assassin's Creed Mirage, se budu těšit. Čau.